zcela úplně jednoznačně. Je to tady prostě neskutečně nádherný a když někam budete chtít přes leto vyrazit, tak rozhodně na Krétu. Pak naprostá bomba, jsem úplně spokojený a hrozně těžce se odsaď bude odjíždět. Sakra mě štípe prdel. Tohle je naše hotelová chodba. Ty vole, a co jsem? Jako tvůj nosič piva nebo co? Jako mám si to. Ajajajajajajaj. Jak vidíte, večery jsou tady fakt hustý. Dobře, kecám, je to první večer, kdy je tady takováhle party, ale je to úplně neuvěřitelný prostě, všichni kreťani se nahrnuli na jedno místo a normálně pařej na pláži, neskutečný. Tohle město je naše, hlavně můj. Nyní se tedy omlouvám za své podřadné vyjadřování a v zápětí se již budu vyjadřovat pouze v rámci mé úrovnostní kompetence, ano? Zítra nás čeká výlet lodí, takže pojedeme prostě nějakým parníčkem, bude to úplně super. Samozřejmě vám to natočím, máte to hned v zápětí teď! Mluváme teďko s Elou Tebej, kde jsme se dozvěděli, že třeba smáčela prdel Lady Gaga, Angelina Jolie, YouTube a takovýhle známý osobnosti, prostě, takže to je naprosto super. No a přesně proto jsme sem byli pozvaný, že jo? My jsme doplnili ten seznam těch známých osobností. Prostě. Tady za náma je teďko tvrz, která se jmenovala Spina Longa a do ní odváželi malomocný nebo nemocný nebo málo nemocný, někoho takovýho. Yeah!
Ahoj. Krám. Cože? Tak, naše dovolená je u konce, já jsem si ji hrozně moc užil a byť to třeba nevypadá, jo, tak i ty zajímavosti o těch památkách Vista Spinalonga, já jsem si z toho sice dělal srandu, ale mě to vlastně i hrozně zajímalo. Zajímá mě ta řecká mytologie, všechno jsem si tady odsaď, ty suvenýry prohlídnul, něco jsem si odvez, odvážím si toho teda hroznou spoustu. Jsem spokojený, protože jsem zase poznal kousek světa, ochutnal jsem místní speciality, měl jsem chobotnici, krevety, mořský řasy. Zatím to se mnou nic neudělalo, bylo to tady super a na to, že to vypadalo, že vůbec nikam neodjedeme, tak jsem strašně rád, že jsme byli přímo tady. Yeah.